Tak, krásný den, sluníčko dneska nesvítí. Já jsem dostala se inspiraci v terapii. Často tam řešíme přesně téma odevzdávání a dívání se na ty věci, co se nám dějí z toho vyššího pohledu. A takovej tip za mě, co mě hodně pomáhá a v životě dost pomohlo, co se mi dělo, děje, že se to děje z nějakého vyššího důvodu. A když často v terapiích právě řešíme třeba i ty vztahy s rodičema, který jsou často komplikovaný, nebo to, co jsme my zažili v tom dětství s těma rodičema, tak zkusme se na to dívat opravdu z toho vyššího pohledu, z těch smluv duší. Jsme duše. Ta duše, já jsem kdysi viděla krásný obrázek, takový trefnej, že duše než se stoupí tady na zem, tak je u takového kulatého stolu, nebo tam to bylo u ohně, a teď ty duše si mezi sebou domlouvají, co jedna druhý bude dělat. A to dělat znamená, co ta duše se tady v tomhle životě, v tomhle fyzickém těle bude učit. A když my k tomu začneme takhle přistupovat, že právě ty věci, které nás třeba nejvíc bolej, tam, kde cítíme přesně, že nás třeba ti druzí nemají rádi, často je to ve vztazích, že jo, třeba, ale i u těch rodičů, jako ty malí děti, jsme to třeba cítili, ne úplně tu lásku, to přijetí. Tak to člověku dost pomůže i v tom odpuštění, za prvé sám sobě, ale i těm druhým lidem, že nic se nedělo jen tak. Vždycky se to dělo pro to naše vyšší dobro. Protože jsme se třeba měli naučit přesně odpouštět tomu druhému, pouštět ty lidi. A zrovna teď v terapii jsem měla muže, úžasného muže. A přesně jsme tam jeli to, že my neudržíme nic silou, ani toho druhého člověka, když s náma nechce bejt. A přesně ta fráze, že věříme v to, že ti nahoře vědí, co dělají, proč se nám to děje, proč zažíváme třeba ty pocity opuštění, odmítání, smutku, bolesti, tak je to přesně z toho důvodu, že my se tím něco zase opět učíme. A těch důvodů, těch lekcí je spousta. Učení se sebelásce, učení se tomu, co jsme řešili i s tím pánem, a řeším se to u sebe taky stále, dávání a přijímání. Ve chvíli, kdy například jsme ve vztahu, kdy furt dáváme a ten druhý jenom přijímá a nic nám nevrací, tak jedeme na energetický dluh. A často se to přesně ukazuje. Nejčastější místo v terapiích, jedno z nejčastějších, je právě ten solar, ten žaludek. Pocit stažení žaludku, napětí, tlaku, cokoliv. A vždycky je to navázané právě na něco, že děláme něco proti sobě. A říkám, to tělo nám to krásně ukazuje. Takže jsem chtěla jenom taky krátký video. Snažme se dívat, a je to zase ta cesta, ta úroveň vědomí. Čím člověk je vědomější, čím víc vnímá už to něco nad náma, že se rodíme sem z nějakého důvodu, že máme nějaký životy za sebou a že ty lidi, kteří nám přijdou do cesty, mají přijít. Ať nám něco ukážou třeba i bolavýho, nebo i toho hezkýho. Všechno je správně a pro naše nejvyšší dobro, jak se říká. Takže to je jenom takový poselství. A říkám, je to neskutečně pak osvobozující. Protože, jak já říkám, ti hmotaři to mají těžší v mnoha věcech. Ale když ten člověk potom už začne vnímat ty věci z toho vyššího pohledu, tak ho to neskutečně osvobodí a přinese mu to takový i klid, když to odevzdá, když ví, že se to děje z nějakého důvodu, to, co se mu děje. Takže tak, opatrujte se a sluníčku, který není, dušičce a srdíčku, zdar, papa. Pa.